Tak, před chviličkou jsem měl otázku na vás, na všechny, jestli máte nějaký zvířátko, a teď mám úplně jinou otázku. Kdo z vás dával krev? Teď v poslední době. Ty? Tak pojď sem. Tak máme tady děvče, který dávalo krev. Ty jsi dávala poprvé? Pojď sem. Tak, dávala jsi poprvé krev? Krev po druhý. Po druhý. A předtím si dávala plazmu, si říkala. Bylo to na základě toho, že jsi viděla v SOS, že by si měla jít dát krev? No, bylo to na základě. Opravdu? Tak víš co, tak ty budeš ta, která vylosuje výherce ve studiu s Martinem Veselovským. Pojďme za ním. Tak, už tam budem. Tady mám připravený košíček, takovej sice malej, ale v něm jsou hlavně všichni ty výherce.